Krásné, doslova letní odpoledne doprovázelo v pořadí pátou letní Hošťálkovickou pouť. Ta se od roku 2017 pořádá ve sportovním areálu u základní školy ve spolupráci městského obvodu Hošťálkovice s římskokatolickou farností Hošťálkovicko-Lhoteckou. Pouť ve 14 hodin zahájili starosta obvodu magistr Jiří Jureček a duchovní správce farnosti doktor Libor Botek. Úkolu moderátorky pouti se zhostila předsedkyně kulturní komise městského obvodu paní Lenka Bosáková. Hošťálkovice, jste tady? Ano! Neslyším! Hošťálkovice, jste tady? Ano! Lepší? A teď ještě jednou pro nás, staré, abychom slyšeli. Jste tady, Hošťálkovice? Ano! Super, jste výborní. Děkuju moc. Moje jméno je Lenka a z různých šetřících důvodů po velkých hvězdách, jako je Polák a Sedláček, to dneska budu moderovat já. A potřebuju vaši velkou podporu. Děkuju moc. Takže dovolte, abychom pomalu jistě rozjeli letošní Hošťálkovickou pouť. Na začátek bych poprosila pana starostu, magistra Jiřího Jurečka a pana faráře Hošťálkovic, pana doktora Libora Botka. Potlesk prosím! Děkujem. Drazí a milí přátelé, dovolte mi, abych vás všechny zde co nejsrdečněji přivítal na našim dalším ročníku letní Hošťálkovické pouti. A když se vrátím trošku do nedávné minulosti, do roku 2014, 15 nebo 16, tak začnu rokem 2017, kdy jsme poprvé se zde potkali. A ono letos by to byl 7. ročník, ale dva covidové nám to srazili na letošní 5. A já jsem rád, že se zase tady můžeme potkat, teda letos při 5. letní Hošťálkovické pouti. A když jsme s panem farářem tehda kolem toho roku 2015, 2016 se bavili o tom, že bychom to přesunuli sem, tak nás ani nenapadlo, že se z toho stane pro nás skromné Hošťálkovičany taková větší záležitost. Protože musím hned na úvod poděkovat všem organizátorům, protože tady tuto naši pouť není jenom tak lehké zorganizovat, že si řekneme, pozveme nějaké kolotoče a ono to půjde samo, ale ono se to připravuje téměř celý rok dopředu a všechno kolem zajistit, aby fungovalo, aby prostě ještě ten poslední den přijeli ti, co mají přijet, tak vždycky je to pro nás velký stres a velké nervy. A já bych teďka vás teda ještě jednou chtěl všechny přivítat, ať si to tady s náma užijete a předám slovo panu farářovi. Tak hezký den! Dobrý den, tak milí spoluobčané, také vám přeji pěkný den. A já jsem rád, že se z toho stala taková hezká tradice, protože v souvislosti s kostelem každá vesnice, která má kostel, slaví dva takové významné dny v roce. A to je jednak výročí posvěcení toho kostela, neboli posvícení v Čechách, tady se tomu říká krmáš, a potom pouť, což je výročí nebo svátek svatého patrona toho kostela. Tady v Hošťálkovicích je taková rarita, by se dala říct, že totiž od poslední rekonstrukce v roce 1903 spadají tyto dva dny v jeden, a to na 1. listopadu. Protože kostel má za patrony všechny svaté, což je všech svatých, a ti slaví svátek 1. listopadu a na jejich svátek po dokončení rekonstrukce kostela byl také posvěcen a tím pádem máme i takzvaný krmáš neboli posvícení ve stejný den.
což by samo o sobě bylo hezké sloučení, jenomže ono už bývá zima. A tak jsme si říkali, to, co si říkají v různých jiných obcích kolem nás, protože my tady trochu zápasíme vždycky o termín se sousedním Svinovem a ten Svinov je na tom stejně, oni jsou na tom ještě hůř, oni mají kostel Krista Krále, což je ještě po nás, to je poslední vlastně neděle církevního roku před adventem, a tak si také našli svatého v té obci, kterého měli jako patrona jedné kapličky, která už ani nestojí, a na něho právě slaví tu pouť tedy u nich v létě, a tak občas se tady musíme s těmi termíny porovnat, abychom měli kolotoče. A tak my jsme přišli na to, že když máme všechny svaté, tak tu pouť takovou tu s těmi atrakcemi můžeme vykonat ke cti některého z nich, který slaví svátek v létě. Letos by to, myslím, nejlépe vyhovovalo na svatého Víta, který měl svátek ve čtvrtek, takže řekněme, že je to pouť ke cti svatého Víta z našich četných patronů všech svatých. Takže já vám přeji, abyste pod ochranou nejenom svatého Víta, ale všech svatých prožili krásný den, který bude nejenom tou atrakcí a radostí, ale také i právě zamýšlením se nad tím, komu děkujeme za to, že se můžeme takto radovat, že nad námi někdo dí spolu s těmi patrony, kteří se za nás přimlouvají. Takže mockrát děkuju za úvodní oficiální slovo, a protože sluníčko je fajn, ale máme tady účinkující, kteří netrpělivě čekají na svá vystoupení, tak mi dovolte, abych jako na začátek otvírák pozvala děti z mateřské školy pod vedením paní Renáty Mrázové z třídy Lištičky, které si připravili krátký program. Uvítejte mě, prosím, potleskem. Děkuju. Na vrcholcích noci panuje sníh, ani stopa po lidech. Ta samota království mě, královnou jsem loček všech. Už chvílí vítr a hřmí pouze v srdci mé. Zlobu vyšeptám v tichu mrazivé. Já byla v zámku vězněna, skrývej city, buď skřínka zamčena. To táta chtěl, ty dny pryč jsou. Program, který si připravili žáci první až deváté třídy naší základní školy. Vzhledem k tomu, že vidíte, že je to velký ansábl, hrozně moc herců, hrozně moc komparzů, tak přehlídka talentů, která je za mnou, tak opravdu takto se to pásmo jmenuje. Účastní se žáci první až devátý tříd, dramaturgie paní Lucie Šinková, režie Hana Demlová a Lucie Šinková, nácvik Hana Demlová, Lucie Šinková a David Sedlačík. A zároveň, protože je to týmová školní práce, tak celé osazenstvo základní školy v Hošťálkovicích. Užijte si tento komponovaný pořad, ve kterém uvidíte módní přehlídku, uvidíte tady také taneční soutěž a věřím, že se vám bude líbit. Užijte si to. Krásný den, dámy a pánové, krásný den, malí i velcí přátelé naší školy. Děkujeme, že jste se účastnili dnešní show s názvem Přehlídka mnoha talentů. Přejeme vám všem, ať se náš dnešní inspirativní program užijete. Jmenuji se Estia a spolu s mou spolumoderátorkou Alčou vás provedeme společnými chvilkami s našimi úžasnými účinkujícími. Vedle učení se toho u nás ve škole děje během roku opravdu hodně. Letos jsme si ale střihli úplnou novinku. Pořádali jsme úplně první módní přehlídku a vzhledem k tomu, jaký měla úspěch, budeme doufat, že se nekonala naposled.
A proto jsme se rozhodli, že vám dnes některé z našich úchvatných modelů ukážeme. Naši spolužáci soutěžili v kategoriích nejoriginálnější klobouk, pohádková dvojice, historická postava či slavná osobnost, freestyle a nakonec stvárňovali vybraný světový styl jako živé sousoší. Byla to úchvatná podívaná a spousta zábavy. A jako každý rok jsme opravdu nelenili a také letos jsme se společně protančili taneční soutěží, které se letos účastnili všechny třídy, od nejmenších po největší. A i tady bylo opravdu na co koukat. Máme ve škole opravdu talentované taneční nadšence. Jako první se nám představí naši druháčci s tanečním číslem s názvem Country Dance. To je touha Zuzanu, mě k tobě unáčí. Jedu nocí vůj ze vzpíná, hoře kurácí. Tobě milá Zuzanu, se kouboj navrací. O Zuzano, zdali mě ráda máš. Tvoje drahá Zuzano, zdali si vzpomínáš. O Zuzano, zdali mě ráda máš. Tvoje drahá Zuzano, zdali si vzpomínáš. Jedu nocí za děvče, jedu nocí sám, svému koni do kroku na venčo zabrnká. Dáli vidím světla ranče, která svítí kou, než se sejde soumrak s nocí, ty mu svíš mi kou. O Zuzano, zdali mě ráda máš, moje drahá Zuzano, zdali si vzpomínáš. O Zuzano, zdali mě ráda máš, moje drahá Zuzano, zdali si vzpomínáš. Nyní přivítejte naše modely. Dáma s rozsvětlým kloboukem. Tance byly proloženy zajímavou módní přehlídkou. Modely krásné i extravagantní pocházely přímo z dílen žáků, jako například dáma v květinovém klobouku. Hudba hrála v ruinách padlej vzdí. Koukni, jak rychle pomí sláva, bylo mi lásko tří. Bojovat za ten okamžik s tebou, ve dne dát v noci vzít. Kam nás ty kroky jednou dovedou. Soutěži zazářili také naši sedmáci. Pojďme se na ně podívat. And now we face the face.
la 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 la. Teď se vrátíme o pár desítek let zpět do doby uctívání skupiny ABBA. Naši deváťáci a jejich Dancing Queen. Tanec vystřídal extravagantní model. A po něm opět tanec, tentokrát v podání žáků třetí třídy. Arms are heavy, there's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop palms. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. Hi, Bobby. Hi, Cam. You wanna go for a ride? Sure, okay. Go, party.
je revois la ville en fête et en délire, suffoquant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires, qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras. Máme tu závěrečnou třešničku na dortu. Naše osmačky s tancem pod názvem 1930. Sami viděli, poroty u našich soutěží to neměly vůbec snadné. Vybrat vítěze byla pěkná fuška, ale zvládli to bravurně. Program pokračoval vystoupením mažoretek. Děvčata předvedla několik sestav a i když se obloha právě v tuto chvíli na pár minut zatáhla a děvčata skropil jemný déšť, na jejich výkonech to nic neubrala. Podium patřil známým pohádkovým postavičkám. Začala show maskotů. Řekneme kouzelná slůvka. Myška, muška, Mickey Mouse. A teď všichni. Myška, muška, Mickey Mouse. Mickey Mouse, klubík, pojďte nás mít, bože.
Mickey Mouse, ten má Mickey Mouse klubí. A pod vedením maskotů si pak děti i zatančili. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos. Za minutku přijdu k vám, já tančím hrozně rád. Zpívám, skáču z hora dolů, chci jen tancovat. Řídím doleva a řídím doprava. Brzko je tu zase zpátky, to je zábava. Po zhruba hodinu a půl trvajícím programu, ale i v jeho průběhu, si mohli děti užívat zábavných atrakcí, kterých byl plný areál. Od skákacích hradů a trampolíny počínaje, přes kolotoč, houpačku a mnohou stánku se sladkostmi, zmrzlinou a pouťovými předměty. Řada dětí využila malování na obličej nebo si užila balónkování. Nechyběly stánky s občerstvením, klobásami, hamburgery, hranolky i nápojí. Na své si mohli přijít i milovníci koláčků. Tím však ještě nebyl program pouti vyčerpán. Zapojili se do něj i profesionální hasiči z Ostravy Přívozu, kteří předvedli ukázku záchrany osoby z havarovaného automobilu. Na ukázku sebou přivezli i vysokozdvižnou plošinu. Krmáši. Připravili jsme si hasičské cvičení nebo koutačku, kdy bude simulovaná dopravní nehoda s jednou zatíněnou osobou ve vozidle. Takže vidíme, který to zasahu se zdravotníkem hasičem, dělají prvotní průzkum, trojnásobnou ochranu, vyklíčují místo nehody a připravují stabilizaci vozidla. Leze okýnkem. Opatrně. A bude se snažit komunikovat se zdravotník, pokud informuje posílené osoby vedíc, že se bude rozpětku, bude se rozpět světlo a bude se vznikat do automobilu. Vidíme teďka práci hodina, rozpětí, páté dveře a už se to dovedlo. Je natažena na páteřovou desku a už se vynáší ven, vyjde zdravotník a vytěžené informace v záchranné službě a tímto ještě práce nekončí, tím je hasiči ještě řeší potom nějaké vlastně úkapy, pohonný hmot, nasložený potlesk. Dnešní Hošalkovickou pouť jsme zpestřili díky našim hasičům a jim kolegům z Přívozu ukázkou zásahu při havarovaném vozidle. A bych tím chtěl speciálně poděkovat, protože si pro mě připravili překvapení, kdy mě navlekli do hasičského oblečení a vyvezli nahoru nad Hošťálkovice, vše s tím, že jsem dostal kameru do ruky a mohl
zdokumentovat tady tu naši krásnou slávu, takové milé překvapení, takže hasiči, díky vám. A samozřejmě bych chtěl poděkovat všem účastníkům dnešní pouti, všem, kteří přišli a dorazili, protože i když sem tam spadly nějaké kapky deště, tak věřím, že jsme si toho všichni užili a bylo vás hodně a za to jsem strašně vděčný. A samozřejmě v neposlední řadě mé velké díky patří všem organizátorům, holkám z kulturní komise, paní Oláhové, moderátorce Lence Bosákové a dalším, kteří se na této pouti výraznou měrou podíleli. A já vám přeji všem, abyste se bavili, abyste se měli dobře a abyste byli stále plní síly a energie, aby se vám dařilo ve všem. Na večer připravili pořadatelé vystoupení skupiny The Paper Jack. A jako obvykle byla pouť ve 22 hodin večer zakončena ohňostrojem. Druhý den, v neděli dopoledne, proběhla ve sportovním areálu poutní bohoslužba za živé a zemřelé ve farnosti. Na závěr nabízíme pohled na celý pouťový areál i pohled do nitra Hošťálkovic tak, jak jej z vysokozdvižné plošiny zachytil sám pan starosta.